Včera Valve udělali až několik velmi zásadních kroků, protože museli rozdat takovej rychlej ban jednomu novináři, který o hře Deadlock udělal reálně celý článek. Ale jenom, abyste věděli, hra Deadlock je pořád ještě ve vývoji, proto logicky ještě nebyla vydaná. A spousta z vás, co máte do hry přístup, víte, že když hru zapnete, tak se vám ukáže zpráva, abyste informace o téhle hře nenatáčeli, nefotili a nezdíleli s nikým nic o téhle hře. By the way, Tomsomko, díky moc za to, že si lidem rozdal několik pozvánek. Tom Warren, což je právě člověk, který udělal post o tomhle článku, kde napsal na X, že si zkusili právě hru Deadlock, kde můžete vidět, že poměr lajků a zhlédnutí je jako hodně špatný. Tenhle článek je by the way napsaný na stránce The Verge, což je, řekl bych, opravdu velká technologická stránka, která má miliony sledujících na sociálních sítích. A ukázat tuhle hru právě několika milionů lidem fakt není normální. Někde jsem dokonce četl, že Tom tenhle článek ani nepsal, což je ale podle mě stejně jedno, protože ho sdílel, plus dokonce začal pod tímhle postem mazat zprávy, ve kterých se psalo, že to neměl dělat a že porušil několik věcí a podobně. Ale naštěstí můj komentář tam ještě nechal. K tomuhle se dokonce vyjádřil i Gabe Follower, který mu napsal, jestli jsi novinář, tak ses mohl na 30 sekund zeptat sám developerů na oficiálním Discord serveru. Což je jako reálně pravda, protože se máte přístup do hry Deadlock, máte přístup taky na oficiální Discord server, kde je až několik Valve developerů, který pracují právě na téhle hře a dokonce tam nedávno jeden z nich napsal i zajímavou zprávu, ale o té si řekneme za chvíli. Jestli máte někdo z vás v plánu začít natáčet Deadlock nebo ho fotit nebo cokoliv, tak si to radši natáčejte jenom pro sebe, protože se tím vyhnete banu, který sice nevím, jestli bude na pořád, ale já bych to radši neriskoval. Hra Deadlock taky včera pokořila hranici 20 000 hráčů ve hře, což je strašně moc a reálně za to můžou vlastně hráči a ne Valve. Jelikož si všichni mezi sebou posílají právě ty pozvánky, jako třeba i na našem Discord serveru, takže já si myslím, že ještě tenhle týden by mohla hra pokořit klidně 40 000. Tyhle čísla jsou opravdu velký na to, že hra ještě není venku, ale Valve si to právě uvědomuje, protože stránky neboli domény už mají koupený a řekl bych, že se hru budou chystat zanedlouho vydat, jenomže jedna věc v Deadlocku zatím chybí. A dokonce ta věc chybí i v CS2. Určitě víte, co tím myslím. Jeden ze samotných vývojářů právě na oficiálním Discord serveru napsal, že na anti-cheatu opravdu pracujou a je to pro ně velmi vysoká priorita. Hlavně do budoucna. Kde tohle se zatím bohužel nedá říct o CS2, protože i když je více jak rok venku, tady zatím žádnou anti-cheat prioritu nevidím. Naštěstí hra Deadlock má zatím jednu velmi dobrou věc a to takovou, že ještě není venku. A hlavně doufám, že ji vydá až v tu chvíli, co tam ten anti-cheat bude v pohodě fungovat. Protože jestli vydají další hru, která je za mě fakt skvělá a budou se tam týpci točit, tak to bude dost smutný. Včera Valve ještě k tomu udělali nějaký menší změny ve SteamDB, ale nic moc zajímavého. Jenom vím, že to má něco společného s tím, který přišel před pár dny. A že by to bylo něco velkého, by jsem bohužel zatím neřekl. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Prem vám Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čučučučučučus.